tlačil jsem. Musíš hodit, Nalo, jo? Musíš hodit. Balon. Tak nic to nepodej. Podej mě taky něco, jako je. Tu promíkal to. Jednu věc. Výborně, jedem. Zadu vám jeden vypad, jenom hlásím. Čím to vypadlo? Dírou? Jo. Nebrát. Jo, Taky vám padaly. ne, my jsme to tam házeli zpátky. Zelený taky. Já už jsem to tam hodila. Půjčo, honem. Jeden. Hozíme, házíme, jedem. Konec. Je venku, není konec. Rekord. Konec.